Ta slyší takhle. Trošku křivou ruku. Trošku. Na zdraví. Na zdraví. Miluji tě, miláčku. A já tebe. A vzala by si s mě? Nemám to teda v krabičce. Jsem v šoku. No jasně, že jo. Tak v tom případě tě ho musím aj dát. Já si ho ztratím. Takže jsme svědci a už se z toho nevykloubíme.